Dobrý den, vítám vás u svátečního vydání kabelového informačního servisu Hlinsko. Co přinesl uplynulý týden? Štědrý večer je za námi a blíží se vstup do nového roku. V následující reportáži se ale ještě k Vánocům vrátíme, neboť se podíváme na štědrovečerní půlnoční mši. Konala se jako každoročně i v Hlineckém kostele narození Panny Marie. Již před půlnocí se v okolí kostela začaly scházet skupinky nejen věřících, ale i těch, kteří do kostela běžně nezavítají. Před vstupem do kostela vítali příchozí hudebníci se sváteční melodií. K prasknutí nabitý kostel se poté ponořil do sváteční atmosféry a církevních rituálů. Půlnoční mše se v Hlinsku samozřejmě nekonala pouze v kostele narození Panny Marie, ale tradičně i ve zdejším Husově sboru. Také zde se ale již dříve od 22 hodin sešly desítky lidí. V sobotu 22. prosince převzali hlinečtí skauti Betlémské světlo putující z Vídně, které do druhého dne opatrovali a následně roznášeli do ulic města. Zájemci si mohli Betlémské světlo převzít přímo od skautů v neděli 23. prosince u obchodního domu Růže nebo na Betlémě. V neděli 23. prosince si mohli i hlinečtí občané přenést do svých domovů betlémské světlo prostřednictvím svíček a lampiček, které si zažehli od hlineckých skautů. Mohli tak učinit nejprve u obchodního domu Růže na sídlišti od 18 hodin a dále pak na náměstíčku Betléma zhruba od 18.40 do 19 hodin. Tak jako každý rok, i letos přijelo betlémské světlo do Hlinska na vlakové nádraží o den dříve. Tam si světýlko přebrali od skautů, kurýrů, skauti hlinečtí a ti ho opatrovali až do druhého dne, kdy se vydali do ulic města a světlo roznášeli. Kdo chtěl, mohl si na těchto místech přebrat světýlko domů. Byla také možnost si skupinku roznášející betlémské světlo odchytnout někde cestou. Dne 19. prosince se základní škola Ležáků oblékla do svátečního vánočního hábu. Vánoční zvonění probíhalo ve všech třídách a atmosféra Vánoc se nesla celou školou. Vánoční koledy, pečení a zdobení perníčků či výroba vánočních přání byly nedílnou součástí celého dne. Rodiče žáků prvních tříd spolu se svými ratolestmi a žáky devátých tříd v rámci patronství tvořili vánoční výzdobu. Žáci pátých a sedmých tříd pekli a zdobili perníčky ve školní kuchyňce. Vyvrcholením svátečního dne byla vernisáž. Pod vedením paní učitelky Heleny Ročňákové žáci sedmých tříd realizovali speciální projekt Malby na napnuté plátno. Za pomoci diaprojektoru a interaktivní tabule promítali žáci požadovaný obraz na plátno. Celou školou zněly vánoční koledy, vonily perníčky a jehličí. Průvodci, nominovaní ze žáků devátých tříd, prováděli po škole rodiče i prarodiče žáčků, ukazovali jim vybavenost jednotlivých učeben a perspektivy školy pro příští roky. Spolupráce Ležákovky s oddílem karate byla podpořena ukázkami karate v tělocvičně pod vedením instruktora pana Brabce. Samotná škola se pyšní žákem páté třídy Honzíkem Hertlem, který v karate dosahuje úspěchů i na mezinárodním poli. V učebně výpočetní techniky žáci tvořili prezentace o své škole a i v této oblasti dosáhli velmi dobrých výsledků v soutěžích. Celý den se velmi vydařil, škola hýřila všemi barvami a sváteční atmosféra byla cítit na každém kroku. Tečkou se stal vánoční koncert pořádaný ve společenské místnosti školy třídou 5. B pod vedením paní učitelky Vladimíry Navrátilové. Rodičům a hlinecké veřejnosti zástupci školy popřáli klidné, spokojené prožití svátků vánočních a úspěšný start v novém roce. Vánoční zvonění na Ležákovce zakončila koleda Štědrý večer nastal. Pardubické pracoviště Národního památkového ústavu ve spolupráci se Skanzenem Vysočina a Hlineckým gymnáziem Karla Václava Rajze připravili pro tyto sváteční dny speciální program. Koná se v Hlinecké památkové rezervaci Betlém a na návštěvníky čekají prohlídky s babičkou. Doprovodný program Prohlídky s babičkou se již dvakrát odehrál, a to v úterý a ve středu 18. a 19. prosince. Pro zájemce o historii či literaturu, ale třeba i náhodné kolejmidoucí, se tento program uskuteční ještě v pátek 28. prosince. Stejně jako v již uskutečněné prohlídky, ožije i tento den hlinecký Betlém postavami z všem dobře známé knihy od 16.30. Jednotlivé expozice budou opět oživeny výjevy vybranými z knížky Boženy Němcové Babička, vztahujícími se k zimním a vánočním svátkům. Historických postav se zhostili členové studentského divadla GT Hlinsko, fungujícího při místním gymnáziu, včetně své vedoucí Lady Leškovové. Tento divadelní spolek se nedávno představil hlineckému publiku při originálním divadelním představení Aby se Čechům ovary zachvěly, které se odehrálo v multifunkčním centru.
Podobné historické inscenace jsou právě druhou stranou repertoáru mladých divadelníků, kterou pravidelně představují například ve Skanzenu na Veselém kopci. Spolupráce souboru lidových staveb a studentů Hlineckého gymnázia tak není žádnou novinkou. Úvodní část prohlídky s babičkou Boženy Němcové se odehrála v jedné z nově zrekonstruovaných chalup a uvedla ji ředitelka Skanzenu Ilona Vojancová. Jednotlivé scénky se již poté přesouvaly po celém Betlémě. Tato akce je doprovodným programem k tradiční vánoční výstavě na Betlémě, která potrvá do 30. prosince. Ve čtvrtek 20. prosince se v Hlineckém multifunkčním centru od 19 hodin uskutečnil vánoční koncert v podání Corvus Quarteta. Místem komorního koncertu byl zdejší kinosál. Kvarteto hraje v seskupení Libor Ježek, Petr Vrána, David Matoušek a Petr Klas. Corvus Quartet vznikl v roce 2004 ze členů komorní filharmonie Pardubice jako snaha rozšířit svou hudební působnost o nové a nezvyklé žánry. Dosud pro složení klasického smyčcového kvarteta málo používané. Proto v repertoáru najdeme skladby napříč spektrem hudebních dějin od Bacha, Mozarta, Dvořáka až k Beatles nebo Pink Floyd. Zde je třeba zmínit, že úpravy skladeb pro Corvus Quartet jsou z pera Petra Vrány. Toto hudební uskupení pravidelně pořádá letní a předvánoční koncerty na Pardubickém zámku, vystupuje v koncertních cyklech Komorní filharmonie Pardubice a při nejrůznějších společenských událostech. Na Hlineckém koncertu mohli příchozí vyslechnout například skladby Erika Claptona, Antonína Dvořáka, Bobby McFerrina, Johna Lennona, Freddieho Mercuryho nebo Wolfganga Amadea Mozarta. Předvánoční atmosféru doplnilo v Hlineckém multifunkčním centru folklorní vystoupení. Hlinecký folklorní soubor Vysočánek pozval do Hlinska soubor Spřátelený, a to Kuřátka s Chrudimi. Folklorní vystoupení dvou dětských souborů se na pódiu multifunkčního centra odehrálo ve středu 19. prosince, a to hned dvakrát. Nejprve v dopoledních hodinách pro místní základní a mateřské školy a poté v podvečer od 17 hodin pro veřejnost. Pestré pásmo slovem doplnil umělecký vedoucí Hlineckého folklorního souboru Vysočan Josef Dospěl, který objasnil souvislosti a navodil atmosféru k jednotlivým tanečním či zpívaným ukázkám. Během představení se obecenstvo seznámilo s tradičními pořekadly, hrami a pověrami spojenými s vánočními svátky. Jak soubory Vysočánek, tak i Kuřátka předvedly dětskému i dospělému publiku ukázky ze svého repertoáru, ale i společně nazkoušené kousky. Ukázku z tohoto dětského folklorního vystoupení v multifunkčním centru přineseme v některém z chystaných kaleidoskopů. Období před vánočními svátky bylo nejen v hlineckých mateřských školách ve znamení příprav a nacvičování na tradiční vánoční besídky. Během druhé poloviny měsíce prosince se v obou hlineckých školkách Budovatelů i Rubešově i na odloučeném pracovišti Milíčova besídky za velké pozornosti natěšených rodičů uskutečnily. Besídky nabídly nejen rodičům, ale i babičkám, dědečkům a dalším rodinným příslušníkům pásma toho nejlepšího, co paní učitelky s dětmi za uplynulé týdny nacvičily. V pásmech písniček a veselých říkadel se samozřejmě nejčastěji objevovaly jednotlivé zimní svátky od Mikuláše až do Vánoc. Děti byly odměněny bouřlivým potleskem rodinného publika a maminky byly na oplátku obdarovány krásnými dárky vlastnoručně vyrobenými jejich dětmi. Sestřih z předvánočních besídek v mateřské škole Budovatelů přineseme v jednom z kaleidoskopů pro příští týden. Krátce ze sportu. Vánoční turnaj ročníku 2005 ve Žďáře nad Sázavou, který se konal v neděli 16. prosince, skončil výrazným úspěchem mladší přípravky FC Hlinsko. Tým červených v sestavě Bříza Lukáš, Ehrenberger Tomáš, Bulena Radek, Višinský Patrik, Neubayer Michal, Pešek Lukáš a Pražan Vojtěch obsadil mezi 8 mužstvy 3. místo a chlapci získali pohár a bronzové medaile. Tým zelených se stal celkovým vítězem turnaje. Získal krásný pohár a všichni hráči zlaté medaile a dort. Hlinečtí chlapci porazili týmu Žďáru nad Sázavou 4-0 a Třebíče 3-0. S týmem Vrchoviny Nové Město remizovali 1-1 a v souboji o první místo porazili v rozhodujícím utkání Havlíčkův Brod 1-0.
Za vítězné družstvo nastoupili hráči Tománek Martin, Solničková Vanessa, Klaudinger René, Jehlička Tomáš, Dalecký Radek, Novák Vítek a Josef Jun. Branky na turnaji za hlinecká mužstva stříleli Josef Jun 4, René Klaudinger 3, Martin Tománek 3, Vanessa Solničková 2 a po jednom gólu se trefili Vítek Novák, Radek Dalecký, Tomáš Jehlička a Radek Bulena. V pondělí 10. prosince se v Ústí nad Orlicí konal krajský přebor škol v šachu kategorie prvních až pátých tříd. Hlineckou základní školu ležáků reprezentovali Marie Vašková, Vojtěch Říha, Michal Ročňák a Patrik Pešek. Účast v krajském kole si děti vybojovali v okresním kole, které s přehledem vyhráli. Krajského kola se zúčastnilo celkem 6 týmů. 3 týmy z Pardubic, 1 z Lanškrouna, domácí Ústí a základní škola ležáků Hlinsko. Hrálo se 2x 20 minut plus 5 vteřin na tah. Mladí šachisté z Hlinska byli od začátku velcí favorité, protože všichni 4 hrají a trénují za šachový oddíl Hlinsko pod vedením paní Jany Londinové. Vojta a Marie se letos zúčastnili mistrovství Evropy, které se konalo v Praze. Michal hrál letos mistrovství Čech, které se hrálo na Šumavě, a Patrik bojuje v krajských kvalifikacích. Toto všechno jim mohlo trochu svazovat ruce, ale přistoupili ke každé partii zodpovědně a nakonec celý turnaj vyhráli se ziskem 19 bodů z možných 20, čímž si vybojovali postup do republikového finále. I zde nejsou bez šance na dobrý výsledek. Jistě budou dobře reprezentovat nejen svoji školu, ale i celý hlinecký šach. Pro tento týden je to vše. Těším se na shledanou u novoročního vydání.